Jak jste k němu přišel, jestli se můžu zeptat? Náhodou, na kole. Na kole. Na Šumavě v opuštěnou holku, černá v Pošumaví. Černá v Pošumaví, jo. A kdy to bylo? Pane, to je pro který magazín? Je to pro Life? To je Veterán Tatra. Teď jsme to dali kdy, Jarčo? 2006. 2003-2. S generálkovanou už je od minulého roku. Od minulého roku. Jezdí zaplať pánu. Dobře. Občas s tlačením.